Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska si ukážeme moje studio a uvidíte můj komp. Stal 10 tisíc, co? Jako mě to nic moc počítač, protože jsem na tom laguje docela GTA. Ale budu mít novej, budu mít herní i notebook, nebo počítač, nevím. A jdeme teda do studia. Takže lidi, takhle mám židli. O, židli. Takhle mám židli. Lidi. Takováhle myška. To nikdo nemáte. Takováhle myš. Takovýhle sluchátka. A takovouhle klávesnici. Prostě to nikdo nemáte. A ještě takovýhle vepráky mám. Jo, takovýhle komp. Jo, tady mám tu powerbanku. Mám takovouhle obrazovku. Můžete si se všimnout, že budu hrát GTA. A tady mám lumpisku. Tady mám hru. Přemýšlel jsem o tom, že se takhle tady vystavím. Že já jich mám jednu, dvě, tři, čtyři, no, čtyři hry. Jo. Tady jich mám jako víc, jo. Ale, takže já jsem vám ukázal moje studio. A já se teda s váma loučím. A čau.